Tak Jakub Mareš je teplický rodák, teplický odchovanec. Teď se tam vrátil po 8 letech. Kubo, tak je to tam hodně jiné? Nebo takové, jaké jsi to tam poznal v tom roce 2011, když jsi odcházel? Tak změnilo se tam určitě hodně. Samozřejmě některý ty lidi tam jsou stejný v tom klubu, ale je tam jiný mančáft, jiný trenér, jiný vedení, takže je to tam určitě jiný. Mm-hmm. Tak v Teplicích byl i Martin Fenin. Ten mimochodem hráli za Slávy, takže komu si fandil v tomhle zápase? Tak já si myslím, že to asi jednoznačný. My jsme s Kubou vlastně od 6 let prošli všechny kategorie, jak v Teplicích, tak v reprezentacích, takže já jsem Tepličák vždycky budu, takže samozřejmě Teplicím. Teď v poslední době se děje to, že na Stínadla rádi jezdí týmy, jako je Slávia, Sparta i Boleslav, že jo, tam dala 8 gólů. Čím to je podle tebe? Protože to je krásný stadion. No je to tak, no tam se prostě hraje hezky, takže když ty Teplice chytíte na začátku, jako se to povedlo Slávy, tak potom se tam hraje prostě strašně uvolněně. A je tam můžu potvrdit, jako v Teplicích se hraje dobře, na tom stadionu je to dobrý. A já jsem tam nikdy nevyhrál, ale ale osobně jsem hrál dobře. A dal si tam jaký gol? Nedal. Ale hrálo se mi tam vždycky dobře. No. A Honzovi asi taky s nároďákem, ne? Určitě, a co si pamatuju, tak s národním týmem jsme tam snad nikdy neprohráli a vždycky jsme tam vyhráli. A ty jsi tam měl takovýto extempore svoje, ne? S dresem, neměl? To bylo v Teplicích? To bylo v Teplicích, ano, ano. To byla taková výjimka. jinak na to mám krásné vzpomínky na teplický snídaně. Tak extempore měl v Teplicích včera i Jakub Mareš, protože vlastně nedohrál ten zápas, hned po změně stran dostal druhou žlutou. My se můžeme podívat nejdřív na tu první žlutou. Ta byla za řeči, nebo jsi tam něco vyjasňoval s rozhodčím? No, gestikulace, no. Já jsem takový, že furt gestikuluju a on říkal, že by mi tu kartu za ty keci nedal, ale že na ně gestikuluju, no, ale to už se mu nelíbilo. No a tady loket ve tváři Tomáše Součka, rozhodčí Pechanec dal druhou žlutou, byla oprávněná. Tak takhle, když to vidím, tak jsem tam asi ten loket měl, ale já jsem o něm úplně nevěděl, nebo věděl jsem, že tam někdo bude, ale nevím, že to bude Souk a on jak je velký, takže já na něj ve výskoku nemám a jo, vidíte, že, jako, že jsem mu tam šáhl, no, takže nejde o tu druhou kartu, tady asi je jasná, ale spíš o tu první kartu, která je úplně zbytečná. Nemají rádi, když na ně máváš, víš, tak, jako celý ten problém. Ty můžeš říkat všechno, co chceš. Můžeš všechno, jo. Všechno můžeš říct, co chceš. Co třeba? Že třeba ta jeho žena není špatná. To můžeš říct rozhodčímu? Všechno, ale nesmíš ukázat. Jak ukážeš, že delegát sedí na svém místě. On ještě říkal, že to bylo v televizi vlastně, že jo, že to tam všichni viděli. No, to je všechno vidět. Řeči dobrý, jsi starý mazák, něco ti prominu, ale ty gestikulace, no, mám to celou kariéru. A myslel jsem si, že už jsem starší, že už mám rodinu a že se to trošku zlepšilo, ale jak je vidět, tak asi ne. Počkej, až budeš hrát nižší soutěže, jo? To budeš gestikulovat nohama. No, každopádně minule tady dostal takovou trošku čočku Michal Trávník, jo, kterýho jsme tady podrobili konfrontaci s hodnocením v deníku Sport. Mě to pak bylo líto, já jsem se mu musel i omluvit, protože jsem ho nechtěl takhle dostat jako dolů úplně psychicky. A vypadá to, že koho pozveme jako ze současných hráčů, tak mu dáme takový polibek smrti. Takže dneska je to prostě na tobě. A já nevím, jestli ti konfrontovat s hodnocením v deníku Sport, jestli... Ne, tak díky za pozvání, už nepřijdu. On ti to přečte, Petr, protože já už radši ne. Já to radši neštu, takže Peťo, hledej. Můžeš to najít, viď? Ty vole, ty jsi nehrál, ne? Super. Ja, tak je to stupnice 1 až 10, skoro, jo. Co dostal? Je tam, to bych bral ve škole, jo, to bych bral ve škole. Je tam dvojka, tu jsem nikdy nedostal. Nicméně, ale jsi tady napsaný, že jsi červený. Hele, jsi byl zvidět, vole, ser na to, byl zvidět. Ne, no a jak ti bylo, když jsi musel opouštět Trávník za stavu, to bylo 0-3, za stavu 0-3. Vlastně se po dlouhé době vrátil do Teplic, do domácího prostředí a takhle si vlastně opustil tu loď, která se sice potápěla, ale ještě jsi tam mohl bojovat. Tak nepříjemný, samozřejmě víte, že jste oslabil mančáft a teď víte, že to vedení a ten trenér na vás nějakým způsobem spoléhají a vy jako zkušený hráč tam uděláte tohle z toho, tak nepříjemný, no, ale držel jsem palce klukům, aby to nebylo ještě horší, ale pamatuju si, že do Teplice nejezdilo dobře, všichni tam jezdili neradí, protože tam to bolelo a teď slyšíme Suka, že řekne, že přijede do Teplic zas, no, tak jako mě jako Tepličáka to úplně jako drásá a vadí mi to, no, takže určitě bychom s tím něco měli udělat. No. Vypadal podle toho dnešní trénink?
podle toho včerejšího výsledku? Tak tím, že jsem přijel asi před 5 minutama, tak vypadal, tak samozřejmě my jsme si to vyříkat, protože už je to napováženou a určitě nechceme, aby tam ty mančafty jezdili rádi. No. Hmm. Honzo, když se zaměříme na Slávy, tak jak na tebe působí v nové sezóně? Hodně se mluví o tom, že už nemá tu elitní stoperskou dvojici Delin Gade a že to prověří vlastně až třeba to playoff Ligy mistrů. Jo, taky si myslím, že trošku oslabili, hlavně v té defenzivě, ale zatím ligu rozjeli dobře. Sice ve Zlíně asi nevyhráli tak jednoznačně jako teď v Teplicích, ale jak říkáš, prověří to až ty zápasy v předkole Ligy mistrů a i v lize potom s těma jejich konkurentama v boji asi o titul. Ty jsi taky byl v Belgii. Zeptám se vás všech, jaký máte na to názor, protože teď to čteme v novinách, že jestli ty největší hvězdy naší ligy by měly chodit do Belgie, která má tu ligu, řekněme, jenom o kousek lepší. Ukázal to i souboj třeba Slávie s Henkem v rámci Evropské ligy. Jestli by neměli chodit do té top 4. Tak pro mě je to velký překvapení, že Deli i Ingade, že jdou do Belgie. A ještě ze Slávie vlastně, což je náš teď, dá se říct, nejlepší klub, má výborný zázemí, tak myslím, že to je trošku málo a že možná měli zůstat, ale jako je to těžké jim pak bránit, když chtějí odejít, tak aby tam byli zdonuceni, tak to není dobrý pro ten klub. Kubo, tvůj názor. Já myslím, že když odsud někam, tak snad jedině do Anglie, že? Francie. Proč se díváš na Petra? Španělost. Ten nebyl v Anglii. Náhodou byl jsem dvakrát v Londýně na tom mostě, tam mají takové. Právě. A hezky to tam mají. Ano. Okradli mě, no to je jenom. Já myslím, že ten krok by měl být asi jako větší. Můj názor, pokud se ještě ke všemu jedná o jako elitní hráče. Hmm. Jako třeba Martin, když šel do Bundesligy. Mimochodem, přesně tak, třeba. Je pravda, že potom mistrovství 27 v roce 2007 jste měli bundesligové nabídky oba a že tehdejší šéf Teplic František Hrdlička řekl, že půjde jenom jeden a že vlastně přednost dostal Martin Fenin. Je to pravda? Je to pravda, no. Když dostal jednou tolik nabídku finanční než za mě, tak je to logický, že jo. Martin měl určitě víru v tom, že pak se vrátil z mistrovství a měl fantastický půlrok, kdy vlastně Teplic se táhnul, dával góly a já jsem nenastupoval, takže tam to bylo jasný. No. Nepřimlouval ses trošku i za Kubu, aby... No, já to byl jel sám na sebe. To je jasný, že jo. Ne, to potom mistrovství to bylo šílený, to všechno rychle se běhlo. Pomalu. Co pomalu? No, mi říká, že mám artikulovat. Jo, to je dobrá rada, ano. Ne, to se bylo všechno strašně rychle. My jsme se vrátili, měli jsme snad 3 dny volno. Je to tak, ne? A já jsem dostal tu šanci, kterou Kuba ne, že jsem naskočil hned do základu a já jsem dal co zápas, to gol, takže tam nebyl čas. Najednou jsem byl v Bundeslize. Bylo taky důležitý pro tebe, že ty si hrál to finále, dal si tam gol, Kuba finále nehrál, že jo? Je to tak? Hrál? Já jsem hrál na Rimariu, no, takže jsem nebyl moc vidět, jestli jako tady, no. Takže... Jsi hrál finále? No, jsem takový pravýho bečka, my jsme hráli v 7 v defenzivě a... Beton, no. Takový český beton, takže hrál jsem, no, to byl zrovna jeden zápas, kdy jsem tam nastoupil od začátku a... Ale moc jsem vidět nebyl, no. Jaký to bylo na Rimariu? No, tak mám s ním 3 fotky a 3x to tahám za dres, tak... Myslím si, že to vystihuje úplně všechno, jako.